Která byla lepší? Proč? No, máš pravdu, samozřejmě. Jo? Hlava se nesmí ani silou rvát dopředu, ani chodit silou dozadu. Tak je. K sobě ještě, tak. Zas máš tu hlavu hned. Musíš se podívat jakoby směrem po louku tam. A tu hlavu jenom přivezeme připravenou do hlavu. Tak, teď si tam hlavu tu zapamatuj trochu. Jo, to, že brejličky a to všechno si potom musíš přizpůsobit, jo? Vždycky v jedné rovině. Jo, to znamená, i když si tam budeš, když si tam pak budeš dávat ten metr, takže vždycky s tím zahnutím jako do toho pravého úhle, kdy budeš mít jistotu, že máš ty špičky nejen stejně daleko od sebe, ale i v té příčce. Jo?